Já vím, že ty jsi nedávno trávila nějakou dobu v Americe. Můžeš mi třeba říct vlastně, co jsi tam dělala, protože já bych to vysvětlil hrozně krkolomně co tě to třeba jako dalo nebo naučilo? Já jsem měla hrozný štěstí. Americká vláda skrz German Marshall Fund každý rok vybírá z Evropy ty nejzajímavější startupy i iniciativy. Z každé země vyberou jednoho, maximálně dva lidi, a tyhle ty lidi mají možnost procházet ročním mentoringem, který znamená i to, že jedeš do Ameriky. Z České republiky nás vybrali dvě, mě a Katku Vackovou z Luno, kterou určitě posluchači znají. A mě vybrali kvůli holkám z marketingu. Já jsem jela do New Jersey. Bylo to kvůli tomu, že New Jersey vlastně po hurikánu Katrina na tom bylo velmi špatně. A to, jakým způsobem se zvedá, je právě jako skrz startupový ekosystém. Protože New vlastně Jersey nebo Orleans? New Orleans, promiň. New Orleans, děkuju, děkuju. Ježiši, to je úplně trapný. New Orleans. Vlastně protože ten hurikán Katrina znamenal, že 80% toho města se ocitlo pod vodou. To znamená, že vlastně všichni velký zaměstnavatelé odešli. A najednou ty lidi se vraceli zpátky a vracelo se jich hrozně maličko. Já jsem tam slyšela číslo, že z 500 tisíc, který tam žili před Katrínou, se vrátilo jenom 100 tisíc. Najednou se vrátili do úplně vybitého města a hledali, jak dál. A současně v New Orleans je velká černošská populace a víc než 70% té černošské populace žije na hranici nebo pod hranicí chudoby. To znamená, že máš ještě jako neskutečně jako chudý město. A takže oni začali zakládat svoje vlastní firmy, protože jim nic jiného nezbylo. A velmi typicky začaly zakládat social entrepreneurship firmy, protože si přesně kolem sebe měl velmi chudý jako getta, velmi chudý jako neighborhoods. A budují tam tenhle ten ekosystém, který dneska je úplně unikátní, protože možná ta jako tragédie jim umožnila i ten happy end v tom, že oni mi třeba vyprávěli, že díky tomu, že, nebo kvůli tomu, že bylo většina města pod vodou, tak jim zmizel úplně veškerý školy. Museli postavit školy znova. Ale to je skvělý, protože vlastně můžeš jako postavit školu, která je dneska jako otevřená tomu, jak se učíš. Takže postavíš větší třídy, postavíš třídy, ve kterých už jsou počítače, automaticky postavíš třídy, které mají větší okna, já nevím, něco Yep. takového. A vlastně i díky tomu jim se podařilo naprosto revidovat startupový ekosystém. Takže dneska, místo toho, aby to bylo desítky různých inkubátorů, který tam mezi sebou soutěží a nějak jako se snaží najít si svoje místo na slunci, tak oni vytvořili velmi jasnou roadmapu toho, jak startup vlastně postupuje. To znamená, že existuje třeba na začátku je Launch Nola, což je startupový inkubátor, který se věnuje biznisům, který mají do 250 tisíc dolarů ročního revenue. Sídlí ve čtvrti, kde jsou podle mě jenom homelesáci a narkomani. A oni. Nikdo jiný. A já jsem měla možnost se potkat s jedním lidí, který ho podpořili. Ten kluk se jmenoval George. Když mu bylo 17, tak ho zavřeli za vraždu do nejtvrdší věznice v Louisianě. On tam strávil dalších 30 let v tom vězení. A ve chvíli, kdy vyšel ven, tak on poprvé v životě viděl e-mail. Poprvé v životě viděl smartphone. A tyhle ty kluci si ho vzali do parády a George má dneska o 2 roky později poměrně úspěšnou zahradnickou firmu, zaměstnává další lidi, kteří takhle vyšli z vězení, protože chápe, jaký to je víc vězení, a je to skvělé jako věc, co se jim podařilo, a právě díky tomu, že jsou tam, kde jsou. A potom, když seš na těch 250 tisících, tě veme třeba Propeller, což je unikátní inkubátor, který se právě zaměřuje na sociální podnikání, má tracky, které se zaměřují třeba na medicínu nebo na vzdělávání, agrikulturu a tak dál, a ty tě podporují. A pak třeba, když jsi nad milion, tak už si tě veme Business Alliance Nola a ty naopak tě spojují už se Silicon Valley investorama, a vlastně je to skvělý. A všichni tyhle ty aktéři toho ekosystému se jednou za měsíc scházejí a pravidelně se baví o tom, jak se můžou vzájemně podpořit, jak to ještě líp koordinovat. Mají přesně daný kurikulum toho, co se naučíš u koho. A to je skvělý jako vidět. A já vlastně jsem si dneska uvědomila, že třeba když jsem se vrátila, že možná my máme spoustu tady iniciativ, které se snaží pomoct holkám, ale asi jsme se možná nikdy nesešli.
A vlastně takže teďka se snažím dát dohromady, aby jsme se všichni sešli. Všichni, co se snažíme vlastně o to samý. A řekli si, kde je náš prostor. Abych já se snažila nevecpat se do toho, že budeme mluvit anglicky, abych se nesnažila vecpat do toho, že budeme holky učit IT, ale řekneme si, hele, vždycky, když jako nějaká holka bude chtít umět kodovat, tak je přece pošleme za Czechitas. A ve chvíli, kdy tady máme expatku v Praze, která mluví anglicky, tak ji pošleme za Fempalet. A to je přece jako úplně skvělý. Tak to je taková moje velká inspirace, kterou se přivážím.